Poslední věta promo na Kazmu před třema měsícema mi zavolal a říkal, hele, budu zakopat auto. A říkám, OK, dej mi 2 mega, ti nahraju rover. Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska zkusíme něco takového trochu speciálního. Mám tady Nennyho, čau. Čus, bracho. Ještě jsem v Čechách neviděl, že by někdo rozebíral konkrétně song, konkrétně text a co v tom textu je. Podíváme se na jeho song Range Rover, nebo Rover, který má už skoro 1,5 milionu views v době, kdy to nahráváme, takže až doděláme tohle video, to bude mít 2 miliony. Až 3. Až 3. No prostě pustíme to. Nenny nám bude říkat, co znamenají konkrétní věci v tom textu. Protože jsou tam některé věci, které možná lidi neví. Tak takový odhalení. A pokud se vám to bude líbit, tak určitě napište do komentářů, že chcete na nějaký další podobný song. Čujáci. Yeah. Skopl kameru. Jsem byl jinak vysekaný, že? Ale víš co? Také můžem to tak během toho občas stopnout, prostě když bude jeden chtít. Hele, já si pamatuju hlavně, jak se točil ten klip. Hej, to má hrozná frdě, ale takový insight, dobrý, má to i o vyprávění textu Nennyho, jo. Ale musím říct, jak se to točilo. Protože byli jsme na tom hřišti, ne? No. A bylo tam úplně show, že udělejte mošpit, ne? Že prostě, aby tam bylo zádu show. A prostě nikdo tam nebyl napitej, že jo, protože točili jsme to třeba, nevím, ze začátku byla třeba první hodina. No. A než se všichni, než se jako lidi stihli opít, aby se odvázali, tak to nějakou chvíli trvalo, ne? Já říkám, pohoda, jdu to rozjet. Beru toho největšího. Jo, to ten do boka, jak jsme šel, ale. Začal, já říkám, pojď, jdu to tady trochu rozhejbat. Tak jak jsem se napil a jak začal mošpit, tak já nevím, možná někde najde mi ten závěr, ale já jsem se rozeběhl a skočil jsem tam do všech a říkám, beru toho největšího a tomu největšího jsem dal lokta a v tu chvíli se to úplně rozpoutal a pak to z toho úplně bordel. To bylo úplně skvělý a na těch závěrech je to pak vidět. No. Celý ten refrén tak vlastně je o tom roveru, protože já jsem ten den, tak jsem byl ve Futuro nakupovat a jel kolem mě takový natuněnej bílej rover a ty kokos, úplně jsem se do toho zamiloval, říkám to, potřebuju tu káru mít doma. A potom jsem večer hledal beaty, tyjo, to si pamatuju, bylo tak 1-2 hodiny večer a našel jsem právě tady tento a hnedka říkám, ty, ale musím to tam dát, tak jsem začal vlastně o tom, hej seniority, jak si Range Rover, vrm, vrm. Potom bait over a zjebat se jak Dan, chvíli bait Homer, že jo, Homer ten kalí jak dobytek a prostě děl potom, takže jsem tam dal toho Homera. Buď budu winner nebo game over, tak jasný, že buď to prostě tuhle hru vyhraju a toho Rovera budu mít doma. A nebo prostě ne, otázka života a smrti, víš co. Jo. To z hovna pletu být jako MacGyver, to nevím jestli zažil z MacGyvera. Ne. Ale jako něco mi to říká, ale nevím co konkrétně. Ne? To byl kámo seriál, to běželo v roce 1963, snad úplně nevím. To určitě nestihnu, ale. Já jo. Strašně dávno a to byl týpek, on se vždycky dostal do nějaký svízelný situace, třeba ho zavřeli v nějakým výtahu nebo v nějaký šachtě a on dokázal úplně z čehokoliv vyrobit bombu. On třeba našel tam žvíkačku, drátek, nějakou easy rozbušku, baterku a anténu a on to nějakým způsobem zladil, udělal z toho bombu, strčil to do dveří, vybouchlo to, on se z toho dostal, ne? Takže proto tam je, že vlastně z hovna pletu bič, protože v té době tak jsem byl úplně vystřílený z hlavu, protože jsem všechno narval do ty předchozí desky, takže než se to vrátilo, tak jsem měl na určitě v té době třeba 10 000 a říkám, no, že z toho hovna potřebuji teďka uplíst bič, takže proto jsem tam dal z hovna pletu bič jako MacGyver, do pinany popinaru to spider. Napíšu ti hit, vole, Ghostwriter. Tak nevím, jestli úplně lidi ví, ale píšu texty i dalším interpretům. Milionový videa na YouTube. Vlastně ani nikdo neví, kdo to psal, protože jsem totální duch v tady tomto. Yes. Ale píšu dost lidem. Makru, Milové, Mi Studio, Crack House. To víš asi, to je směřovaný na Betu a celkově na tu naši bandu. Milové, jasně, Studio, Crack House, to víš, jak to tam občas vypadá. Tam je to občas trošku jako rozbombardovaný. Týden až dva.
Greg House, jebu na lidi něco jako Greg House, jasný, že prostě neberu, nebo seru úplně na názory lidí, zajímají mě názory jenom takového toho mýho okruhu, týmy, bandy a lidi, kteří jsou u mě nějak blízko a nějakým způsobem do toho vidí, když mi řeknou nějaký rozumný názor, třeba, že je to skvělý, tak jako jim dám samozřejmě za pravdu. Ale to mě, co znamená ten Greg? Greg House? No. Gregory House? On se jmenuje jménem Gregory. Ale kdo? Greg House? Dr. House, vole. Aha. to jsi nevěděl? Ne, kecáš. To jsem fakt nevěděl. No, Greg House jako ten doktor, víš co, on fakuje úplně ty, on fakuje právě, že lidi, víš co, on je nesnáší, vole. Sociopat. Okay. Jako vím, jakože Dr. House vím, no jsem nevěděl, jsme Greg, že jo? Greg, no, Gregory House. Okay. Napište schválně do komentářů, jestli jste věděli, nebo jestli vám to jako došlo to spojení, že Greg House, že je jako Dr. House. No. Kůra, to je dobrý, ty vole, okej. Hej, tohle třeba skvělý, to si pamatuju jak dneska. Já jsem našel tu hudbu a byly tak dvě hodiny ráno a v pět ráno tak jsem stával, někam jsem jel, takže jsem se potřeboval aspoň dvě hodiny vyspat, tři hodiny mi stačí, ale dvě jsou málo. Tak mě to chytlo ta hudba, tak jsem si řekl, že aspoň refrén napíšu, ať to mám prostě hotový a zbytek dopíšu potom ráno. Tak jsem napsal vlastně ten refrén, začal hrát part. A ten refrén byl tak silný, úplně jsem cítil, že prostě to je hitový refrén, že jsem si tak jako řekl, že vlastně teďka už stačí, když se do toho beatu prostě vyseru a stejně to bude hit, takže... A vysral se stále. Proto jsem to tam dal, vyseru se do beatu a půjdu klidně spát, dokud budu zlatý, tak je hovno máka rád. Takže jsi usral do toho beatu. Neusral jsem si, vole. Já jsem to tam řekl, vole. Škoda, to by bylo dobrý příběh, víš, že bys usral, že se spát, vole. Dokud budu zlatý, tak je hovno máka rád, je myšlený tak, že dokud prostě seš frajer, tak cokoliv uděláš, tak prostě je dobrý. No tyka. Občas dělám věci, které nebere ti rozum. Jak tě mi nemne papadok, když jde na ulici, papadok. Viděl jsi 8 Mile? Jo. Tak tam, jak dělali ty battle, tak tam byl papadok, což byl vlastně jeden soupeř Eminema v tom battle. A on ho tam Eminem úplně smázal, víš co? Takže okay, tohle. Okay. Takže spíš, víš jak to je, jak my se vždycky jakože tak nějak battlíme, tak potřeba toho druhého zhodit vždycky. Jo, to je klasika. Takže když cokoliv, kdokoliv hodí, tak hnedka mu to tam pouštím zpátky, nějaký protiútok. A jak Eminem prostě, víš co, že nenecháš si nasrat na hlavu, hnedka ho prostě sundáš. A když jdeme ulicí, tak to ví celý blok. To asi víš, jak to jde cítit, když jdeme ulicí. Dokážu představit. To jenom tak pro představu, to je prostě šílený. My když jdeme tomu do nějaký Olympie nebo něco takového s klukama, tak tam se prostě všichni otáčí. A to ne, že bychom byli tak jakože známí, no i když jako vlastně asi možná občas aj jsme, ale není to tím, není jak to se, tím. Jak se to vezme? Je to spíš tím, že my děláme fakt buger, no. My prostě jako no, to je... decibelu jak svině. Jo, to jo, hele, ono, jako samozřejmě částečně někteří jako lidi ví, ať není hudba, nebo videa prostě naše, že jo, tak jo, ale primárně je to, že my jsme extrémně nahlas. Kámo, to já si pamatuju story, tam stará jako nebyl, ale my jsme rozváželi merch s klukama, ne? A byli jsme u kámoše, zdravím Romana, DJ z Pardubic, on dělá jakože DJ Šínovi a tak, ne? Byli jsme u něj, jsme potřebovali přespat v Pardubicích. A oni tam kalili, ne? Měli prostě party, byl tam on, nějaký asi dva kluci a asi šest holek. A my jsme ale fakt potřebovali spát, že jsme tam šli s tím, že my potřebujeme se nutně vyspat, protože my jsme od rána, třeba od 8 do 1 do večera jezdili. Každý den, kámo, že to bylo fakt jako vyčerpávající. A to, že tam byly třeba 4 holky, mě absolutně nezajímalo. Jsem chtěl jenom jít spát, to jediné, co mě zajímalo. No jenomže, klasika, že jo, my jsme začali kecat a začalo to extrémně nahlas, jsme to začali být. Jak jsme víš, že jsme se začali smát, začali jsme se přeřvávat. A reálně ale oni tam kalili. Mm-hmm. A jenom ty borci, který tam kalili, tak za náma došli ještě, jestli nemůžeme být trochu stupat. Jasně, no. My jsme přeřvali a ani jsme nechtěli, my jsme chtěli jít spát. A přeřvali jsme lidi, kteří tam prostě kalili a byli úplně jako nachcaný, že jo, hlulo se tam a tak. Ale to je jenom takový jeden příběh, ale tohle se děje všude. My prostě všude, kde jdem, tak jsme extrémně nahlas a já to nechápu. Ale to je prostě jeden začne prostě dá nějaký battle na jednoho, ten druhý mu to chce vrátit a už nikdo mu to vrátí dobře, už a už se tam křičí a všichni jsou nahlas a všichni čumí, že? Pak skáčeme do toho, do bazénku v Olympii, že? Víš, jo.
A tohle třeba nedává Albi vůbec, tady tuhle situaci. On nemá rád, když jsme moc hluční a pak stráváme pozornost tímto způsobem, ale my za to nemůžeme, prostě děláme buger, no, když jsme venku. A občas to třeba skončí tak, hele, Albert, to je ten youtuber, začne řvát a Albi, ty. Když se dojebne, tak nasazuju masku. Zajebané boty, ale říkám tomu. Jo, tohle mě baví, že to, cokoliv se dojebe, tak nasazuju masku. Zajebané boty, ale říkám tomu custom. To je přesně to, víš, že nesmíš dát znát, že se něco posralo. Prostě cokoliv se dojebe, tak nemůžeš tohle. Nemůžeš se, tyjo, skrčit a třepat se a stydět se, že se to prostě posralo. Prostě hrdě to musíš přijmout, tu situaci. A když si z toho vytvoříš vlastní prospěch, tak je to úplně super. Proto tam mám, že jdeme tomu, máš bílý kecky, někdo ti šlápne na ty boty a už jsou zajebaný, a což by některý lidi sralo, čistili by to a tak dál, ale ty se na to podíváš, řekneš pohoda, custom. Je to tak, nejdůležitý, co se stane, ale jak se k tomu postavíš. Přesně. Motivátor 2042. Ale můžeme se porvat, Mortal Kombat, svačíme uporné, nechci se být. Ty tam máš svačíme, jo? No. Já celou dobu myslel, že smočíme, ty vole. Smočíme, ne. Svačíme. A jo, až teď koukám, že tam svačíme. Pustý, gámo, tak to jsem hrozně nevěděl. Mortal Kombat, zapínáme porná v Chorvat. Ale od pasu dolů, vzpomeň si na časy, baby, když jsme byli spolu. Chorvat, ale od pasu dolů, vzpomeň si na časy, baby, když jsme byli spolu. To bylo s nějakou kočkou, jsem byl prostě venku, ona se mě ptala, jak se jmenuju, ne, říkám Neny, ale pravým jménem, tak říkám Neny, to je za jméno. Tak jsem mi vysvětloval, že jsem se narodil v Chorvatsku, že fotr byl Chorvat, takže já jsem vlastně napůl taky. Mm-hmm. A ona se mě ptá, a která tvoje polovina je ta chorvatská? A já říkám, no, od pasu dolů. A ona, už chápu. Odkud vytrvané. A pak si pápla. A pak si pápla. Čech jen trochu, to asi víc Slovák. Jo, a to Čech jen trochu, to asi víc Slovák. Tak já vlastně ani nejsem vůbec Čech, protože můj děd to byl, vole, partizán, Jugoš nějakej, a on se prostřílel prostě na Moravu přes ty lesy. Moje babička byla Slovenka, ona se provařila až na Moravu a pak spolu měli pár děcek, jedna z nich byla mamka, fotr byl čistě Chorvat a oni se s mátí někde potkali, zamilovali, tak předpokládám, že spolu něco dělali. A potom přiletěl čáp a do Chorvatska přinesl satana. Takže vlastně já jenom v Česku žiju, ale mi předci tak jsou úplně odevšad ze světa. A máš aspoň nějaký jeho jakože předka z Čech nebo vůbec? Ty, já nevím, kámo. Jako mamka se narodila v Česku už, takže ona by se dalo říct, že je Češka, ale stejně je takový mišung, protože je to Jugošoslovenka. No jasně, okej. Okay. Mě byly jako sníh a v létě jsem Romák. To je přesně to, já když jsem v zimě, tak já jsem jak stěna, úplně bílej, ale jen vyleze trošku slunce, tak já se okamžitě opálím a třikrát se projdu po nahej, no nahej ne, ale jakože rozumíš, bez trička, tak se projdu po ulici a jsem fakt normálně jak cigoš, úplně, Romáci mě berou za svýho, zdravím všechny Romáky. Ty jako ty vole, neprovajde. Až teďka to začíná chápat jinak. Jasně. Jak si všiml těch věcí, že ten Greg House a tohle, že jo. I ten MacGyver, že jo. To je dobrý, tohle bychom mohli dělat víc. No to jo, no. Protože já bydlím 4 metry vedle tebe, no, právě, a nevím to, tak podle mě 92% lidí to nebude vidět. No to jo, no. To je crazy. Dobrý, jo, jo. Tak o co tady jde, tak o co tady jde, je to v pohodě, se trochu napijem, nebo hodně nalijem, pak huli huli gen, stejně jako moji fans, rozbijeme klub a pak voláme fans, huli huli gen, stejně jako moji fans, rozbijeme klub a pak voláme fans. To je přesně to, hooligans, to je, víš jak, to je prostě na party, když dojde na party, tak to jde prostě cítit ještě víc, než když jdeme ulicí. My jsme čůráci v akci, máme v tom traxi, tvá prdel maxi, sexy, tak ber podle taxi, dotkni se slunce, vezme taxi, co se týče jo. To je klasicky, ne? Víš co, po party, tak co, voláš taxika, naberem tam lidi, jedeme na afterku k nám, klasika. A afterku do pokoje. No jasně, a většinou, no jasně. Dalo by se říct, erární.
Co tam máte, člověký erární, ty. Prostě přijdou na návštěvu prostě a ráno odejdou z návštěvy. Co se týče bar, to je otravně jak pojišťovák. To chci slyšet, to vím, ale lidi to neví a tohle. By the way, tenhle pád byl důvod, proč jsme dělali, nebo proč mě napadlo, že bychom mohli udělat vysvětlení toho celého songu. Protože ty jsi mi vyprávil, proč v tom songu je, že Bartery je otravný jak pojišťovák. Takže, jo, jasně, no. Takže volala mi kámoška, že má nějakýho známého, který teďka rozjíždí biznis a chtěl by nějaký promo udělat. Jestli mu může dát kontakt na mě, tak říkám OK, ať mi cinkne. Tak mi volá týpek, že má nějakou zdravou výživu nebo nějaký takový, kterých je 150 tisíc na trhu, že je to pro zdraví, všechno je pro zdraví, si dáš citron, taky je to pro zdraví, no. No. A on mě začal jakoby přesvědčovat, potřebuje naši spolupráci a jak bychom to teda udělali, tak jsem mu řekl prostě cenu, jak by to zhruba mohlo vypadat, tak nějak mi začal potom vysvětlovat, že teď začíná, takže nemá úplně tolik peněz a že by to chtěl řešit bartrem. Že by nám dal prostě ty produkty, my bychom to prodávali a zase z nějaký slevovým kódem, toho budeme dostávat provizi. Tak jsem mu jako vysvětloval, že nebudu prodávat cizí produkt, proč bych to dělal svým lidem, nebudu tlačit ty vole nějaký produkt, který sám ani neznám. Radši prodám prostě svůj merch a lidi, pro lidi to je to mnohem příjemnější, než jim tam budu spat nějaký ty vole. No a tak jsem mu to vysvětloval, on si to nějakým způsobem nebyl schopnej přijmout, takže mě asi tak půl hodiny ještě přesvědčoval, vysvětloval mi, jaký jsme influenceri prostě hajzli, i když já nejsem influencer, já jsem Pepper. A že jsme totálně hajzlové, že chceme jenom tahat peníze a nebyl schopný pochopit, že on mi volá a chce po mně, aby ho propagoval. A tak mě to nasralo, že byl otravnej, úplně jak ti pojišťováci. Hej, promo ho mouši dejlové. Tak to tam čeká. Chceš promo hovoří dejlové, jinak nemám čas mou, jak si auto nové. Oh yeah. Ty prdeliny ne. Bílýho Range Rovera, já ho budu denně leštit. A jezdí den v noci, protože jsou vyplý semafor. Jo, jo. Poslední věta promo na Kazmu před třema měsícema mi zavolal a říkal, hele, budu zakopat auto. A říkám, OK, dej mi 2 mega, já ti nahraju Grover. A ty lidi, no, ty čo, ty jsi to fakt řekl, vole, co ještě teďka na tu pokutu. No jasně. Ne, byla to totální zhoda náhod, vůbec jsem to neviděl. Tak už to nedám tohle celý většinu. Nedáš to tam, jo. Hele, byla to fakt ultra náhoda a jo, úplně jsme to čekovali teďka s Prážou před asi pár dnama a říkali jsme, že ten song absolutně sedl k tomu jeho počinu, co teď udělá, takže ono to může trošku zavánět nějakou spoluprací nebo něčím takovým, protože to Kazma sdílí u sebe na storkách, ale není to tak, jsme úplně mimo tady toto dění a jestli je zakopaný u nás na zahradě, to se teprve dozvíš. Tak to by byla pouze čistá náhoda. Čistá náhoda. A ty vidíte, tak byla to spolupráce, nebyla to spolupráce? No, napište do komentáře, jestli to byla spolupráce nebo nebyla a jestli ho vyhraje Práža nebo ho vyhraje já. Není. Tak to vždycky, kdyby vyhrál, jak už to není spolupráce, že jo? Takže tak, no. Takže tak, a já bych ti opak jako náhodou dal, že jsem ho prostě nechtěl. No jasně, no. Už mám Range Rover. I taničky, bo. Ještě než ti dám slovo, tak hele, klidně do komentářů napište, pokud vás tohle baví. A budu rád, když se tam trošku i rozepíšete v těch komentářích, jestli chcete to i takhle dlouhý, nebo to nechcete vůbec, a nebo to chcete ale kratší, protože bude fakt mě jako reálně zajímá, jak tohle uchopit, protože nikdo to tady nedělá. Já jsem tohle reálně neviděl ani v Americe, nikde v zahraničí. Prostě fakt nás to napadlo tak, že šli jsme do obchodu a po cestě mi Nenny vysvětloval něco z nějakého, myslím, že snad i jinýho tracku a potom jsme se dostali tady k tomu tracku a vlastně mi říkám, ty vole, mohli bychom to udělat, to tady prostě nikdo nedělá. Takže dejte vědět, jestli vás to baví a případně jakým stylem byste to chtěli na nějaký další songy, ale určitě to nebudeme dělat na každý song, jo, co Nenny vydá, protože teďka budeš vydávat album, ne, na Vánoce. No a určitě nebudeme jako dělat 12 videí, ale budeme to dělat jenom na videa, který mají klip a který vybouchnou. No, nad mega. Hele, celý track máte v popisku pod videem, takže můžete se na něj kouknout v klidu, normálně s klipem, můžete to poslouchat na Spotify.
A máte tam i Nennyho merch, který má teďka na sobě, takže určitě mrkněte se na Nennyho merch. No a my se vidíme u dalšího videa. Sledujte nás na Instagramu, mějte se přesně tak, jak chcete, pa.